Ale nemůžu tady běhat, prostě ne. Ne! Ke mně do garáže. Prostě ne, sedm. Předvedu jako Rockstar, přemýšlí úplně. Ne, sedm si tady budeme moc běhat, protože ble. A proč nejede je rychleji? Lol. Tak ty seš jinej. To moc velká prdel. Aha, jasný. Oh fuck. Dík, no, dík. Ty mě to umřel. Ty vole, vidíš, co dělá? Ty jeho rakety. Hacker. Ty vole, vidíš, co dělají ty jeho WTF, těch raket? Your personal aircraft has been destroyed, vole. Co? Hlavně, že jdou vysouvat podvozky furt, že, ale bylo to destroyed. Nezabijte mě. No ještě mě sejmi pérem, ty vole. Jako co to Getko vymýšlí, jako kde je ten molotov tady. Je v košti. Nechápe je vůbec, jako no. Ty vole, docela jsem zaparkingoval. Ježiš, co dělá ten vrtulník, ty vole? Co mám dělat? Co dělá ten... Vystupujeme mě tady. Mě tady vystupujem, debile. Ježišmarja, ty vole, mě sejmula ta vrtule. Ježiši, ty jsi mega anime. To vole Kentus. Čím jako sejmu toho Kreglora. Ty vole, to je debil. Ty vole, to je debil. To je debilní. Ježiš, to je takový ichtyl, ty vole. Kámo, já. To není normál. Já jsem ichtyl, čum jako sejmu, bum sejmul. Ty vole, fízlové tady fakt sejmuli někoho. Ty vole, dobrý. Že jste se hrůzou, YouTubeři. Kámo, ty mladí, to je lidi debile, vole. No, ty jsi mě kiknul. Co dělám? Čum, co dělám? Čum, nech mě být. Nech mě. Ty se zakop. Oh shit, oh shit, ne. I'm gonna die. I'm gonna... A jo, stej tady na... Oh shit, ne, to je Šulin. Kde seš, vole? No, ty jsem umřel právě. Takže vítejte u dnešního videa, kde projdeme s novým opresorem NK2 stokovacím rituálem. No a najdeme Slunka taky, vole, který zabloudil ve stoce. Najdi se sám. Do prdele, vole. Ježišmarja. What? Ty vole, kámo, s tím se stokuje nejvíc dobře tady s tímhle hochu, to je... Tak to totiž se, vole, odráží od stěn, ne? To je zatím nejlepší stokovací vehicle v celém legendáru GTA Online, jako ti říkám já. S tím opresorem se teda stokuje pěkně debilně, vole. Teda s tím Wagnerem. Kámo, to je nejlepší stokovací šulin tady tohle. Tak má, jak to má nízký podvozek, tak to sejme každej rantu, vole. Hej, děláš si prdel, jak your personal vehicle has been destroyed. Tak seš kreten! Hej, já už jsem vyjel, vole. Nejim. Tak mě odvez ven, já jdu pro nový opresor, na to nemám nervy. Jeď! Kámo. Your vehicle has been destroyed. Žum lol. Žiova. Kapo. Co jsi to s tím udělal, vole? Vím já? What? Tak ty jsi to fajně zakem! Kámo. Děláš si sračku, kámo. Kámo. Děláš... Prdel. Dej mi to, vypadni z toho. Ne! Dej mi to, ty hajzle! Jak se z toho kouří, ty vole! Dům z hovna! A já si udělám dům z cojsa, přišel. Balá! Co tam dělá to auto, kámo, WTF? Proč je tady... Tady bumbalá je! Ne, destroyed, vole! Budeš do prdele. Au! Kámo, to tě zabilo, vole.